Víte, co bylo jednou z hlavních příčin zániku obrovských impérií v historii? Na příkladu starověkého Římu si můžeme ukázat to, že v období, kdy začalo toto impérium upadat, tak bylo ale i zároveň obdobím, kdy se začalo razit mnohem více mincí s větším poměrem železa než zlata. Malé zásoby zlata a stříbra totiž způsobily to, že už se nemohly vyrábět jenom zlaté a stříbrné mince, ale muselo se nově do těchto mincí přilévat i obyčejné železo a ostatní kovy. Krátkodobě se tak Římu povedlo nastartovat ekonomiku, ale ty nově vydávané mince už vlastně nebyly ničím kryté. Velmi podobně, jak dnes funguje dolar. Proto až ta bublina splaskla, Řím spadl. Pro víc takových videí a zajímavostí sleduj tyhle profily a měj se. Čau. Víte, co bylo jednou z hlavních příčin zániku obrovských impérií v historii? Na příkladu starověkého Římu si můžeme ukázat to, že